Tak víme, že byli složití. Nakonec si myslím, že jsme našli společnou řeč a na základě našich požadavků potom Freiburg poslal návrh nové smlouvy Karima. Myslím si, že v dnešní době, dnešním dnem, když Karim podepíše potom zrušení profesionální smlouvy, že by se mohl tento transfer uskutečnit. Víme hovořit o nějaké částce? Tak, i v těch smlouvách je, že se o tom nevyjadřuje, ale nakonec myslím, že v obě strany asi jsem spokojen. Tak ten přestup, když se uskuteční, tak bude udělaný, podáme si ruce, ale samozřejmě tomu přestupu mohlo trošku v rámci dobrých vztahů předcházet to, že ten Karim mohl požádat o nějaký smluvení nebo něčem a to mu vyčítáme. Tak my víme, my jsme o Máriovi mluvíme, jsme v kontakt vlastně a diskutujeme, protože především taky momentálně zdravotní stav nedovoluje mu ani trénovat, on si musí dát nejdřív zdravotně dohromady a potom se můžeme bavit o případném jeho angažování. Ale Slovan má záujem, alebo Mário má tě záujem? Tak asi bychom tu společnou řeč našli, jak Mário i Slovan má zájem. My víme, že dneska Matěj Dobrotka má těžší zranění, nevíme, jak dlouho bude a když by se jednalo a Mário by byl zdravý, tak bychom ho rádi tady přivítali na půlroční hostování.